Jmenuji se Václav Berka a já jsem přijel teď do Bratislavy. Proto, abych si dal dobrý pivečko Pilsner Urquell, protože tady je slovenský food festival. U toho nemůže pivo Pilsner Urquell chybět. A my se tady kromě toho, že to pivo ochutnáme a už jsme narazili dřevěný soudek, tak my si tady ještě se spoustou lidí popovídáme o historii pivovaru, o dějinách, jak vlastně vzniklo to první zlaté pivo Pilsner Urquell. Řekneme si o tom, jak kvasí a dokvašuje v dřevěných sudech ještě dnes, abychom měli jistotu, že pořád ta chuť piva Pilsner Urquell se nezměnila. Řekneme si, jak se má to pivo načepovat a jaké jsou ty jeho chuti. Takže na zdraví.